Ty mi sereš. Hej, tak vydržte chvilku. Môžem. Počkej. Dobra. Hoď tam B, reviček, odtedy. Impe. Dobrý. Impe, stojíš tam úplně na hovno. Úplně furt, kopne, letíš. Z boku, běž, Z boku, jo? Z boku, Dobrý. z boku, z boku, z boku, z boku. Šup, hele, exo už tam. Sorry, ale já jsem šel tam. Jo, vím. Takže klidně můžu stát takhle, jo, jak stojím. Klidně stůj pod ní, pod nohama. Před ním, nebo v ní stůj, jako ty, jako healer, tě to myslím jedno. Ty vole. No, teď se pohla právě, to je to jako hodí tanka na ten ochos. Pak já vím, že vidíš hovno, ale zůstaň tam stát. Vidím vlastný pedál. A aspoň něco. Kedy Bélko? Bélko asi na druhou fázi, až bude nahoře, ať to ty mílíčka, teda kásteři zbouchají co nejrychleji. Fáze 2. Je to tak, je to tak. Běžte Kam, za kde ní, mám stát? rupte do ní. Tam dopředu jdem k tomu vchodu, jo? Zkuste vy tanci si počkat, kam doběhnou ty velpové, aniž by do někoho útočili. Já myslím, že běžej sem na začátek. Fáza tu. Fáza tu. Velpové neběžej, už běžej. Byl po mně, jo. Bél? BL a rupte to do ní. A plošně to, jestli můžete. Velká, velká. A bouchat to začne kdy ve třetí fázi? Ve třetí fázi, až ona bude mít nějaký procent a bude zase zpátky dolů. OK. Velký šup, agrujte. Mílíčka do Má docela velkýho. málo, to je dobrý. Bacha bude plivat. Teď to tam prožáhne někoho. Breed runway. Jo, cože? Ho. Kdo se zase koukal, kam ona kouká, co? Debenko vám to musí psát, vole. Fáze 3. Já, fír, ty vole, to je hustý. Čuku, ty vole. Baka, blbě se to, co? Ešte aj cez toho veľa vidí. Paráda, firmě na hlavního přetržku. Čuku, pojď a zvedni občasa. A hoďte tam někdo, nějaký plošňák, třeba balančáci. Teda balančák. Ty kluk zase. Píče. Tohle je úplně na hovno, proč to tak fíruje. Máte ty premory? Nebo teda ty Jo, já mám. protifíráky? Jo. Bacha dole.
Dotřískejte jí full, do toho serte na ty malý kriply. Jsem dole, mě zabila. Běhejte s ním někde. Kdo má na sobě? Olfik. Jo, vpala. Impe, vole, ne za ten ocas. Jo. Z boku, všichni z boku. Rejne, zkus to fírnout, ty velpy na sobě. Ono to funguje, 300 veď. kilo. Víc jsem se staral o papuka. A Defendra. Oh, 200 kilo. už jí trefte. Čůži. Musím povedať, že sa to úplne nádherne tankuje. Že jo, úplně na humra. Ešte keď fír dostanem a neviem, kde som a kde mám bežať. 100 kilo. Rychle. Kopněte. Parent vibe. Jo, pěkně. Jde. Dorubte ty malý kriply, nebo už mizej? Nejsou, tak to pozvedejte. Zvedám exo. No, Zvedám. Já jsem si říkal, abych to taky natočil, ale pak jsem se na to vyšlákl, protože nevím. mohl. Ne, zase si Oktek dělal na tom videu ze mě srandu, tak nemůžeš. Dej to tam, já si být na YouTube.